nedívej se. Stopni si, nezvohýbej si. Nezvohýbej se, stopni si. Dobrý, můžem. Tak, můžem tak připravit. Pozor. Odstartováno za bedlivého dozoru vrchního rozhodčího. Tak pojď na to. Pojď. Pojď, Tome, pojď, maky. Dobře, překonaná bariéra. Výborně. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. A pojď! Běž. Pojď. Nejmu. Rovno, dobře, pojď. Dobře, trošku. 2 metry, pojď blíž, metr a už toč. Dobře. Val, jsi za půlkou. Pojď ještě 2 metry, metr a val. Jedna, 32, 22, krásný.